Jednání ve věci spisová značka 2020O157/2023 zahájeno v 9 hodin. Dobrý den. Přítomní Senát ve stejném složení jako při minulém jednání. Tak se prosím posaďte. To je magistr Hříba, doktor Novosa, magistra Polednová. Dostavili se právní zástupci obou účastníků řízení, kteří už jsou soudu tedy známi. Osobně účastníci řízení se již nedostavili. Tak, ještě, no, dobře, ještě poslala paní žalobkyně, prosím, jsem svého právního zástupce, jeden přípis včera, myslím, s jedním důkazem, takže ten ještě provedeme, rozsudek ještě vyhlášen nebyl a ten důkaz byl pořízen po minulém jednání, takže prostě z hlediska procesního není zakázaný a žalobkyně jim chce prokázat, že tento screenshot prokazuje zřejmou nepravdivost tvrzení žalovaného, že reagoval pouze na konkrétní post žalobkyně, tehdy na začátku, a že žalobkyně je iniciátorkou zveřejňování okolností předmětného řízení, neboť na ně mediálně vydělává. No a chci tím prokázat žalobkyně, že žalovanému nejde o věcnou diskusi, ale o v podstatě jako osobní útoky na paní žalobkyni. Takže je tady teda screenshot takzvaný paní žalobkyně v tom tričku s nápisem Putin a pan žalobce teda zřejmě tady napsal, chce omluvu za to, že jsem jí a jí podobné nazval kolaboranty a prokremelskou svoločí. Zastupuje jí další milý vlastenec Jindřich Reichl. Čtvrté stání. Představte si, kolik našich peněz tihle dva u soudu promrhali. Tak to zřejmě je tedy důkaz k tomu, že pan žalobvaný zveřejňuje nebo komentuje nějak teda to soudní řízení a to, že teda už se konalo čtvrté jednání. K tomu chcete něco, ale hlediska pravosti a podobně, tak jako opravdu jenom ty námitky, které se vztahují k listinným důkazům. Jinak víme, proč jste to založil, to jste vysvětlil písemně. Je to v podstatě proto, že jsme tady slyšeli neustále, že žalobkyně se to snaží nějakým způsobem využít. Není to pravda, žalobkyně o tom téměř nepíše. Procesu neustále o tom píše žalovaný a prostě pokračuje v té dokumentaci. Tak jo, vy, pane doktore, k tomu máte nějaký komentář, nějaké námitky? Nemám k tomu žádný komentář, kromě toho, že žalobkyně zveřejnila i na pojednání videu, kde komentuje průběh jednání. Dobře. Takže zase tady znovu já uzavírám fázi dokazování. Závěrečné řeči už proběhly při minulém jednání, takže teď všichni vyjdete z jednací síně a budete voláni k vydání rozhodnutí. Rozsudek jménem republiky. Za prvé, rozsudek soudu prvního stupně se ve výroku Římská 2 v části, kterou bylo uloženo žalovanému omluvit se veřejně na sociální síti Twitter žalobkyni, mění tak, že se v celém rozsahu požadavku na uveřejnění omluvy žaloba zamítá. Žalobkyně je povinna zaplatit žalovanému na náhradě nákladů řízení před soudy obou stupňů částku, jejíž výše bude uvedena v písemném vyhotovení rozsudku do 3 dnů od právní moci tohoto rozsudku k rukám Juder Artura Ostrého, zástupce žalovaného. Posaďte se, prosím. Tak, odvolací soud přezkoumal rozsudek soudu prvého stupně v rozsahu, ve kterém byl napaden odvolání. To je ohledně uložené omluvy, kterou se tedy měl žalovaný žalobkyni omluvit. Jsou zde dvě části té omluvy, respektive těch vyjádření žalovaného, proti kterým paní žalobkyně brojila, a to, že byla označena jako kolaborantka a že byla označena jako svoloč. Ještě pokud teda, abych byl přesný, tak to bylo konkrétně, že byla označena jako prokremelská svoloč a kolaborantka. Pokud jde o to slovo kolaborantka, které, jak paní žalobkyně opakovaně uvedla, jí vadilo více.
Podle dlouhodobé soudní praxe a také doktríny je zásadní u hodnotících soudů, za kterými v tomto smyslu to slovo kolaborantka považujeme, zda ty hodnotící soudy nebo kritické soudy mají nějaký reálný základ. Přičemž platí také, že u osob veřejného zájmu, osob veřejně činných, nikoli veřejných činitelů, ale u osob, které se pohybují na veřejnosti, které jsou známy na veřejnosti, tak to se označují osoby veřejného zájmu tedy, tak platí, že u těchto osob jsou jaksi ty mantinely trochu širší, pokud jde o možnost je kritizovat a používat eventuálně i ostřejší slova. V našem případě paní žalobkyně evidentně osoba veřejného zájmu, pan žalovaný také, oba jsou známí veřejnosti, aktivně se angažují, vyjadřují se k věcem veřejného zájmu, působí na sociálních sítích. Paní žalobkyně sama uvedla na jednom ze svých postů nebo vyjádření, že když jste slavní, musíte počítat s hejty, takže jak paní žalobkyně, tak i pan žalovaný si uvědomují jistě, že pokud takto sami působí na veřejnosti, tak musí počítat trochu jak s širší kritikou, než osoby, které se nějak neangažují a veřejně nepůsobí. Takže to je určitý rámec. No a pokud jde o ten reálný základ, paní žalobkyně dlouhodobě zveřejňuje posty, které jsou různé, a faktem je, že zveřejňuje jak posty vlastně, řekněme, obdobné, jako jsou vyjádření přímo představitelů Ruské federace, tak na druhou stranu také zveřejňuje posty, které jako tu Ruskou federaci kritizují, nebo se jakoby staví tedy na tu druhou stranu. Takže vlastně z její strany je to takový dost široký pelmel. To jsme zde viděli, to jsme četli. Ona na jedné straně například uvedla nebo zveřejnila post: jsem jediná, komu to nekonečné drbání do Ruska přijde na blití. To bylo v souvislosti s tou zprávou týkající se účasti Ruské federace na olympiádě nebo na nějakých těch sportovních akcích. Na druhé straně zveřejnila i post, že Rusko je skurvená země, že Rusko je agresor, to tady nakonec sama také opakovala. Takže vlastně řekněme, že ten její rozsah je dosti široký a důvody jsou, jak si by mohly být zajímavé, ale nejsou pro ten náš spor úplně důležité. Žalovaný uvádí, nebo žalovaný jak si má na to názor svůj, proč žalobkyně takto široce názorově působí, ale ten důvod vlastně není podstatný z hlediska práva. Faktem je, že když se dostaneme přímo k tomu konkrétnímu skutku, tak nejprve paní žalobkyně odsoudila útok na Kerčský most jako teroristický útok Ukrajiny. To žalovaný komentoval s tím vlastně použitím těch napadených nebo naříkaných slov a pak teda přišla žaloba. Faktem je, že paní žalobkyně na jedné straně označuje jako teroristický čin vlastně útok na most, který byl vystavěn Ruskem, které ona označuje jako agresora a skurvenou zemi, a Ruskem vlastně most vedoucí na území, které je dlouhodobě okupováno, což je teda Krymský poloostrov, jak je všeobecně uznáváno, jak je všeobecně známo. A takže útok na takový most, kterým vlastně ten agresor, jak ona sama říká, který používá k tomu, aby nějakým způsobem se na to své okupované území pohodlně dostal, aby ho mohl dobře zásobovat podobně, tak to označuje jako teroristický útok. A na druhou stranu, ale jsme neviděli, a to jsme požadovali, na to jsme se ptali, že by paní žalobkyně konkrétně označila ty vlastně skutečné teroristické útoky Ruska na území Ukrajiny
kdy jsou vlastně raketové útoky mířící na civilní cíle, jich mnoho, jsou tam prostě obrovské následky na životech civilního obyvatelstva, tak jsme nikdy neviděli, že by nějaký takový konkrétní útok, konkrétně ona například za teroristický čin označila. Takže zde jistá disproporce je a faktem je, že vlastně ta retorika Kerčského mostu a jeho útoku na něj, nebo útoku na něj jako teroristický čin, tak je to úplně stejná retorika a argumentace, jako používá vedení Ruské federace, její prezident Ruské federace a vláda. Takže v tomto smyslu tam vidíme jistou disproporci a to je jeden ze základů těch reakcioně reálných, pro který někdo jiný může použít to slovo kolaborant, vidíme, že zde vlastně proto kritické slovo reálný základ je. Není jeden. Bylo tady prokázáno, že se konaly demonstrace v Praze opakovaně. Na těch demonstracích vlastně bylo jako téma taky pro ruské a různá vyjádření, to bylo prokázáno, jak z té demonstrace v září. No a paní žalobkyně potom u nějaké té další demonstrace veřejně vlastně se k těm demonstrantům přihlásila těmi slovy, jsem tady s vámi, no, přišla jsem vás podpořit, dezoláti moji. Přičemž musela vědět, že už u těch předešlých demonstrací, které pořádali a účastnili se jich stejní lidé, tak tam zaznívaly výrazné, tedy proruské argumenty, byly tam ty ruské vlajky, byly tam ty svatojiřské stuhy. Takže to je další určitý věm, který nám říká, že zde je reálný základ pro to, aby někdo jiný mohl použít tu ostrou kritiku. A ještě bych chtěl zdůraznit jedno. Odvolací soud se sám nezabývá tím a nekomentuje, jestli paní žalobkyně je nebo není kolaborantka. To je zásadní a to prosím, aby to jasně zaznělo. My jenom říkáme, že je zde reálný základ pro to, aby v rámci svobody slova toto slovo mohl někdo použít. Taky například v některém svém příspěvku paní žalobkyně použila spojení špinavá, žlutomodrá hra. Ta je jistá inklinace, jistá podpora je zřejmá taky z toho, že v době, když došlo k okupaci Krymu, nosila to tričko s Putinem například, kdy vlastně se vyjadřovala tak, že si oblékla Putinovu červenou barvu na sebe a podobně. Takže to nelze přehlédnout, že paní žalobkyně mimo jiné taky v určitém období se takto vyjadřovala. Tak, to je k tomu slovu kolaborant. Čili ano, je zde reálný základ k tomu, aby oprávněně v rámci veřejné diskuze mezi veřejně známými osobami bylo toto slovo jako přiměřená kritika použito. Tady v tomto kontextu. Tak a potom to slovo svoloč. Paní žalobkyně sama spontánně, aniž bychom se jí ptali, uvedla, že si je vědoma toho, že sama používá ve svých příspěvcích vulgární slova a že jí mnohem více vadí to slovo kolaborant, než to slovo svoloč. Ale požadovala mu i za ně. Faktem je, že bylo prokázáno, že paní žalobkyně vlastně v diskusi, kterou ona sama vede, kterou ona sama produkuje, vulgární slova používá a ještě i mnohem ostřejší. To slovo svoloč nelze označit za slovo vulgární, spíše je za nadávku, víme všichni, co znamená, nicméně paní žalobkyně používá sama slova jako blázen, kreatura, hlupáci, dokonce tam měla post, kdy na tom vozidle bylo napsáno slovo čurák a ona tam k tomu uvedla, že se premiér stěhuje na Ukrajinu, takže vlastně není toto cizí. Tak, to je podstatné.
No a, to znamená, že vlastně sama by měla být schopna unést, pokud takové slovo někdo jiný použije vůči ní. Je to v kontextu těch jejich vyjádření, je to v kontextu toho, jak ona sama působí na internetu a domníváme se, že vzhledem k tomu, jak jsem řekl, to slovo svoloč není natolik vulgární, vlastně v češtině se to jako synonymum používají slova banda nebo i spodina třeba, tak to jsou vyjádření, která v kontextu, v jakém jsem tady uvedl, paní žalobkyně by měla snést. No a to je vlastně všechno. No. Nic jiného v hlavě nemáme a nic jiného podstatného tady nevidíme. Takže žaloba byla celém rozsahu zamítnuta a paní žalobkyně nahradí panu žalovanému náklady řízení, které budou vypočteny písemně v vyhotovení našeho rozsudku. Dovolání přípustné je ve lhůtě 2 měsíců od doručení písemného vyhotovení našeho rozsudku, přičemž ty konkrétní důvody budou ještě blíže uvedeny, nebo ty konkrétní podmínky dovolání budou ještě blíže uvedeny v našem rozsudku. Tak je to vše, vyberte si prosím věci a to je zkoušeno. Je to skončeno, 30 minut.